Tady Čas Onely, vítejte u tohoto videa a dneska je to video z Minecraftu z naší survival série, ano, přesně tak. A tam je zombík. A dneska, jak jsem říká, tak, že můžeme natáčet i sami, tak jsem se rozhodla, že dneska budu točit sama a tady ten zombík mi to trošku překáží, takže... A trošku se to seká, mi přijde. Nevím, proč to tak seká. Teďka. A to je ale už asi jedno, protože se rovnou vrhneme na to, jinak můžete si všimnout, že mám teda... ten udělaný skin na survival, doufám, že se on ráda taky. No, každopádně, dneska jsem se rozhodla, že budu... Tady, něco chrčí na mě. A stejně jsem to mikl. Že budu točit teda sama. A nevím třeba, kdy bude točit Ondra, to je jenom na něm, ale jak můžete vidět, tak se to seká. Co? A ten zničený úplně, jak ho můžu opravit? A našla jsem tady někde slime ball, takže jsem si udělala dva lídy. No a dnešní náplň videa bude to, že jsem se rozhodla, že se přestěhuju. Nevím jak Ondra, Ondrovi dám souřadnici asi kde jsem, protože zase abych mu takhle zdrhla, to je jako také jako hnusné ode mě trošku. Takže mám minimálně souřadnice, kde aspoň jsem. Nejde mi minimapa, takže jestli máte nějakou minimapu, která jede aj že s Optifinem, tak budu moc ráda za to. Tohle molo si hned skopu, protože je to úplně zbytečné. Ondrovu loďku tady nechám. Udělám mu tady, chtěla jsem udělat knížku, ale zjistila jsem, že nevím jestli mám, jednak nevím jestli mám kůži a jednak nevím, jestli mám papíry, myslím, že mám sugarcany, ale prkvenčic, to vůbec nevadí, to budu kupat z té loďky. Tak, já se tady dneska budu stěhovat, protože jsem zjistila, že my jsme vlastně tady takhle v oceánu docela a tam už jenom poušť a v noci to tu není jakože vůbec, že sranda. Měla bych sklidně shulkerbox nebo enderbednu, ale na nic takového bohužel nemám suroviny, takže nějaký bordel, který nebudu potřebovat, naházím kondrově, jestli tam má nějakou čestku. Promiň. Tohle si vezmu. To taky. Jinak tady mám napsané souřadnice mojeho domu, takže bych si je mohla jakože přepsat. Nejsou to souřadnice mojeho domu, ale to, kde jsem právě teď. Jo, máme teď včetu, takže to můžu už odkopnout. A teď si proberu ten bordel. To nepotřebuju, natěžím si nějaké stromy, takže mu to tam snad se nebude zlobit. On tady má tu krafťák, tak mu to dám tady. On tu nemá bordel, dám mu tam písek. Jen tak pro radost. Hele, já tady venku vyhodím tu sekírku, vezmu ten magma blok, dám ho tam Ondrovi, snad se mi ta sekírka nerespawne, nebylo by to až taková ztráta. A jdu si pro ňu. Tak co tady můžu nechat, co momentálně fakt jako nepotřebuju. Nebo já nahážu nějaký bordel k Ondrovi, já to tady odkupnu, nahážu mu tam nějaký bordel, který fakt jako nutně nepotřebuju. Dám mu tam weed. To fakt nepotřebuju, všechno mu tam naházím. Co ještě nepotřebuju? A co by si tak mohl asi vzít přibližně? Jdem? Super, jde za mnou, super. Snad moc neutíkám, neutíkám. Tady kolem těch kaktusů bacha, hele braško. No jedno je to, že by to... Au. Já jsem to říkala, bacha na ty kaktusy, ty kriple. Já myslím, že tady... na té poušti nic jako fakt najdu. Nevím, jestli tady najdu nějakou pevninu. Mám s sebou tu loďku? Jo, dobrý, mám s sebou. Chtěl by to najít nějakou pevninu. Jako nějakou trávu a takhle. Což za boha nevím. Jsem mu moc utekla. Sorry, bráško. Hlavně tady není žádný stroj. Ah, jo. Dřeva a nic takového. Já bych se bydla někde tady. No to je pevnině. To vypadá hezky, tam jsou ovce. Jako ta poušť. Tak seš blbej. Neříkám, že není zajímavá, ale... není tam žádný příjem dřeva, žádné takovéhle kývky, doufám, že tam nespadneš ty kriple. Aspoň, že tak. A hlavně je to tam také jako... teď se to trošku proti řeči, řekla jsem, že tam je, jako není nějak neza... není, že to není... že to tam jako je zajímavé poměrně, ale ono tam vesnice ani není zajímavé, jo. A ještě když žijete ve vesnici s vesničanama... ne. To je další vesnice? Je to další, že? Mhm. Jo, tak to jsem přesně nepotřebovala, ale najít, hele. Tady je ta vesnice i dobře. Ty jako nejdeš?
nechci nic říkat, ale nějak se to seklo. Oh, už tak, super. Absolutně nevím, co se teď stalo. Ale jdeme, schováme se v té vesnici asi. Přenocujeme tam. No pojď, pojď, pojď. Vůbec se nenoudí. Tady to je hezký. My jsme se jim tady postali. Zazazu. Bezva. Nevím, kdy má v plánu Ondra točit. A už se mi to seklo. A je dobrý, jdeme spát. Super. Tady se mi zlíbí, jak je oceán. Je nějaká kývka. Ale jak je ten oceán, tak je to hezký. Tady je láva. Tady je další kývka, tam si pak můžeme zajít. Kdybychom měli domeček takhle naproti té vodě. Hej, to nezní vůbec jako špatný nápad. Znamená to dobrý nápad. Že si uděláme takový domeček jakoby nad vodu. Uděláme si tu molo. Tady dole. Třeba, nevím. Takhle. Jo. Nalazím tam všechny bordel, co mám. A zle toho jenom postel. A skopu nějak tady trochu té trávy, pokopu nějaké stromy a asi začnu dělat základ. Jednak jsme si našli místo, kde teda budeme bydlet, což je super. A určitě bychom měli do nějaké kývky, což tady jako máme docela asi, našli jsme asi 3 kývky. Minimálně kousíček skopat, no to jako nemusíme zase nějak hrotit. Jinak určitě na to video můžete dát like. A já si stíším Minecraft. Bo mě to možná co dobu přeřvávalo a já o tom ani nevím. Což je horší varianta, ale... Co už. A zničila se mi lopatka. Tak si uděláme... Krafťák, když už jsme tam ten svůj Ondro vynechali. Nebude to kopat tak rychle, ale to vůbec nevadí. Takže se vám asi ozvu, až tady pár toho dřeva stěžím, no. OK, máme pár dřeva natěžené. Problém je, že se mi zničila sekírka, takže tenhle ten strom musím dokopat rukou. A mám teda natěženo skoro tak oak logů. Tady můžete vidět, že jsem trošku toho lesa skopala. Čau. Z oak logů budou teda hlavně sloupy. A tohle bych chtěla využít takhle. Já kývky přímo nesnáším. Tady bylo někde vstup do té kývky, jestli by se napadlo. Mě by tu někde být. Hej. Jo, tady. Kouli koukám, to mě po dlouhé době. A nevzala jsem si torčky, tak si ho udělám z těch styků. A tady z těch koulů. Jak jinak. A je to poprvé, co mám vlastně kouly, protože já jsem je doteď neměla. Protože jsem si jednak žádné nepřepalovala. A hlavně jsem žádné v kývce nenašli. Minimálně já ne. Nevím, jestli Ondra tady něco hrál, myslím si, že ne, protože se nic nezměnilo. Já jsem chtěla, ale bohužel se tak bugovalo, že jsem se na to pak po chvilce vykašlala. No, tady je pavouk, toho můžeme zabít. Nevadí. Chtěla jsem říct, že to byla nakonec cave. To jaké pastičky tady na mě. Iron. Doufala bych si říct, že to je můj první vytěžený iron, ale nejsem si tím jistá. Asi ne, hele, když už jsem měla nějaký iron, já právě nevím, jsem to nenašel nějaké čestce v tom. Ale to hlavně ale hrozně štve. Oh. Pojď, pojď. Ty vole, nebyl dobrý nápad. Ten creeper bouchl. Však se nebyla ani nijak. Ale ne, moje kývka. Jeho přítomnosti. Zatím se nazajem vypaka. Ne, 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 ne. To byla chyba, to byla chyba. Tady umřu. Hlavně v klidu. Hlavně v klidu.
Prostě chcete, když tady nad váma je blok a prostě se tam vystavit, že? Jo, nic jsem asi nepřišla. No, tohle nevypadá nějak extra rozhodu. Hlavně mě zajímá, jak tam mohl bouchnout ten creeper, když já jsem vlastně u něj nebyla. Ani nikde, ani mě to nezasáhlo, ten první creeper, co tam bouchl, no, pozadí, někde. Absolutně nevím, jak se to stalo, že tam bouchl creeper, takže moje první smrt, jej. Naštěstí jsem tím vybuchem o ty věci nepřišla, což bych ani neměla, kdyby tam bylo víc creeperů, tak... No to asi přijdu, protože vybouchly asi oba dva. O, koulu, houby koulu, kamenný. Měl si další pec, tam vychradala připlovat ten písek. Takže, já teďka půjdu potěžit ještě pár stromů. A tak do domečku, aha. A potom se vám teda ozvu. OK? Přišla, tady můžete vidět, že je kuslet. Zaskopané. A na to, že jsem se natěžila z tak tohle, tak jsem natěžila skoro žádné ty birč. Ty bych měla taky potěžit trošku. Kde mám to jabko? Kdy dávám i sedlo. Ale braško, ale pohni se, začíná noc. Neštví mě. Neštví mě, ti říkám. Neštví mě. Ani to neskoušej. Pane bože. To říkám, ale toxický kůň. Já. Máme koně. Máme koně. Oh my god. Teď se vyspíme, protože slyším nějaké zvuky. Zabych asi s tím bytečkem, domečkem. Či jak to nazývat. Co je na to? Dle mého je to dobrý. Aspoň tady by mohl být takhle jako východ. Dejme tomu. Takhle přibližně, jo. Nevím, z čeho dělám ještě podlohu, takže tady nebudu dát dveře, dala jsem si jen jako provizorní východ. A teď ty dveře sem. Co tu podlahu z tohohle? Asi jo, hej. Ale to bude chtít lepší lopatku. A hlavně je přesunout, hož. A tohle taky jako bude přesunout, že? Tam bych to dala, tyjo. Tam bych mohl být nějaký sklad, když tam mám ten roh. Mám tady přesně 6, takže se tam vleze. Takže tam by byl ten sklad, tak já si rovnou udělám nějaké ty dvě čestky. A dám sem první čestky. Pak sem přijdu třeba další a tady jsem další. Jestli to jde takhle pokládat vedle sebe, samozřejmě. Tady ty rohy budou jakože taky z tohohle dřeva. A si to udělám jenom teda jednopatrové. Bo, má co víc pater. Dle mého okna máme nějak rozvržené. Dle mého to je dobrý. A teď se vrhneme na tu podlahu. Uděláme podlahu a tím asi skončíme dnešní díl. Takže si užijte trošku timelapsu. Thank you.
to naštve. No, každopádně, já už mám podlahu téměř hotovou. A jak jste mohli právě vidět, tak mi chybí jeden jediný blbý blok, takže si musím mít nějakou břízu. Už po druhý. No do prčic. Asi to mě nějak ohraničit, jinak tady hrozí nebezpečí úrazu. No, takže. Já mám už poměrně podlahu hotovou. Takže já udělám jenom, že poslední šup. Jo, to smušujte. Podlahu mám jakž takž hotovou, dám sem dvířka. A dle mého hodně dobrý. Potom dám tu postel, nějak to tady pořeším. A dám sem nějak to sklo. Já budu ještě určitě dělat ten barák. A určitě dodělám tady ten barák. Jak na tady dám skla, tak asi ještě dodělám, nemyslím, tady ještě oblok vyšší všechno. Jednak to tady dodělám. Udělám střechu, bude to teda jednopatrové. No, už mi stejně došly tyhle bloky. Takže se musí natěžit zase, ale to už zase necháme na příště. Tohle musím dělat, dodělám barák, udělám si tady nějakou menší stavě pro toho koně. Psa asi nechám posazeného doma, jen se tady udělám nějaké ty karpety z vlny. Jo, byly tady ovce, jsou tady normálně i barvičky, takže udělám asi žluté, to vidím. Já tady ještě teda dodělám ten barák, zůstanu tady, dodělám ten barák, nějak si to potěžím, udělám si tady zásoby, tohle se dodělám. Nebudu to dělat až v příštím díle, protože teda zbytečné takhle jenom náplň do videa. Dneska jsme se teda stěhovali. Já tady mám teda souřadky pro Ondru, asi mu je pošlu na Messenger normálně. Když tak, nevím, jestli dávám třeba, jestli vám dám třeba do videa screen, nebo nevím, vůbec nevím. No, každopádně to bude pro toto video všechno, takže nezapomeňte na toto video dát like, taky můžete na tento náš kanál dát odběr, můžete jít jak na náš Instagram, tak na náš Discord server, máte to jak v popisku videa, tak to máte na banneru, máte to v kartě informace a všude. Takže mějte se krásně a čau čau.